chodil a vajíčko sem, vajíčko tam, všude, kam se podívám. Já to nedělám pro prachy, já na tom naopak tratím. A vůbec mi to nevadí, protože to je poděkování vám. Až to budu chtít dělat pro peníze, tak si udělám obchod a dám to někomu na starost jako merch a nazdar. To vychloubání za cizí prachy je trapný. Doktor Doktorovič, no tak já vás zase vyhodím, co myslíte? Vychloubání za cizí prachy, děláte si ze mě legraci? Víte, kdo jsem vůbec? Vychloubání za cizí prachy, to jste fakt vtipnej. To jste mě teďko opravdu pobavil, no půjdete, no. Já vám dám za cizí prachy, ale jste fakt kreten.